Tady další Christmas tree, yeah? Yeah. Yeah, very nice. Where's your lights? Já to otáčím. A ty mám hodně. Teď to vůbec nemůže pomáhat. To právě ne. No to víš, že ne. No, protože Když máš na piču boty, tak jako... Oni to vidí u jednoho a oni to všichni kopírují a vůbec neví proč. Že už dobře. Yo, take the stick. It's very helpful. Take the stick. Good girl. You okay? Oh my god. Walk in this bit. Oh, this is very good looking stick. Yeah, I'm not sure how much it's gonna help you with your footwear, mate. Ty poté všichni chodí s těma stromama, ne? No, it's dangerous, you know, that if she does it in the family. Like, tak ty rodiče jsou ale jako jetí, ne? No hele, si to mám říct, ale. Ty vole, no comment, ty vole. V sandálech, jo. Že tahají sebou ten stromek, ty vole. Very nice, Christmas tree, Yeah, where is the lights? Where is the lights? A tam má hluky, vole.